MAS Broumovsko Plus je jednou z přibližně 180 místních akčních skupin, které se nacházejí na území České republiky. Koncept místních akčních skupin však funguje po celé Evropě. A cože to ta místní akční skupina vlastně je? Pojďme se na to blíže podívat. MAS Broumovsko Plus spojuje aktivní obyvatele regionu, neziskové organizace, podnikatele a obce. Svou činnost MAS Broumovsko Plus rozděluje do dvou hlavních oblastí: podpora místních projektů a druhou rozvoj vzdělávání v území. Od roku 2016 do roku 2023 se nám podařilo podpořit celkem 86 projektů s dotací převyšující částku 63,5 milionu korun. Mezi úspěšné zrealizované projekty patří rekonstrukce střechy kostela Všech svatých v Heřmánkovicích. Tento projekt spočíval v provedení základních rekonstrukčních prací na nejvíce poškozených partiích kostela. Podpořena byla také výstavba nové cyklostezky, díky které došlo k provázání s dalšími trasami. Cyklodoprava je v dnešní době považována za významnou součást městské mobility. Pro práci v lese si lesnické podniky, ale i obce pořizují nejrůznější techniku. I na pořízení takových věcí umí MAS přispět. Příkladem je traktor s lesnickou nástavbou, který je využíván pro složitou práci v lesích, jako je přitahování stromů a těžba dřeva. Svým působením pronikla MAS rovněž do odvětví zemědělství. Finančně pomohla s nákupem lepšího vybavení některých farem. V menším množství případů se jednalo dokonce o drobné rekonstrukce. Příkladem úspěšně zrealizovaného projektu je nově pořízená technologie pro krmení prasat. Rekonstrukcí polní cesty v Křinicích došlo k propojení s přilehlými zemědělskými pozemky a dalšími polními cestami. Cesta slouží široké veřejnosti a je po jedné straně doplněna výsadbou stromořadí, čímž se podpořilo zvýšení ekologické stability. V meziměstí je možné narazit na přehledný navigační systém, který přispívá k lepší orientaci po městě nejenom příchozím turistům. A když budete pozorně sledovat program Koupála Janovičky, budete si tam v letních měsících moci zajet na venkovní promítání nejrůznějších dokumentů, případně zažít doprovodnou projekci k hudebním vystoupením. O záchraně životního prostředí se v poslední době hovoří čím dál častěji. Nejedno vedení obce si je toho u nás na Broumovsku vědomo a proto využili finanční podpory MAS a vrhli se na vysazování nových alejí, remízů a obnovu prvků veřejné zeleně. Výsadby totiž obecně přispívají k adaptaci na změnu klimatu. Díky realizaci projektů zaměřených na životní prostředí na to budeme lépe připraveni. V oblasti tzv. Měkkých projektů jsme k realizaci vybrali aktivity zaměřené mimo jiné na podporu zaměstnanosti. Takovéto projekty spočívaly zejména v pořádání příměstských táborů, tedy v zajištění služeb péče o děti v době školních prázdnin, a to tak, aby rodiče dokázali efektivně skloubit rodinný a pracovní život. V projektu MAP vzdělávání na Broumovsku jsou zapojeny všechny základní a mateřské školy z území Broumovska, celkem tedy 18 subjektů. Mezi nejvýraznější aktivity MAP, které nám pomáhají vzdělávání rozvíjet, patří setkávání pracovních skupin, tvorba pracovních listů pro práci v knihovnách a na exkurze do místních firem, akce propagující místní zájmové kroužky Den volného času, aneb jak se bavit po škole, a Den gramotnosti. Ten je zaměřen na předškolní děti a usnadnění jejich přechodu na základní školu. To všechno jsou aktivity, na kterých se podílíme. MAS Broumovsko Plus. Společně otevíráme možnosti pro rozvoj spolupráce v našem regionu.